Jak se to dělá? Takže potřebujeme na to tyhle knížky. Kdo chce stojan, kdo chce háček a potřebujeme desko. To si dáváme, ale jde to i na prstech, takže Už zase. Babičko, já nevím, co, já už s ním mám dělat. On furt jenom štěká. vezmeme nějaké dvě barvy, možná tři můžete, takže teď ale máme růžovou dole a žlutou nahoře. Vezmeme si růžovou, což je dole a dáme to na to. Vezmeme růžovou a přehodíme nahoru. Vezmeme zelenou a uděláme to samé. A potáhneme. Máme žlutou. Tak a dáme to tak. Vezmeme spodní žlutou. Tak tady máme nějaký malý problém. Protože to by mám to tak a dá se to dělat i jinak. Tak, teď se děje růžovou. Rodinu, ty nejsi sám, tak si nějaký gardovou stěhu. Máme to. To by vadil absolutně všechno, nevím, co bys dělal, když měl jiné děcko, bylo by třeba malou ženskou. Žlutou. Natáhneme a zase přehodíme. Teď dáme růžovou. Natáhneme a přehodíme. Tak. M se píše. Aha. No je nemám, budeš zručená. Taky ne? To nebude napsané. To píše mám. Ne, píše se tam mum, Kubu. Tak. Tatínek. Teď vezmeme světlá mořského koníka. Nekřič. Podívej se. Vezmeme teda desko. Takové. Tak se neplet a dělám. Tak to vytáhneme. To já neznám. To já neznám. Tak, ale když se to udělá takový problém, tak se vezme ta gumička tady. Takový. Padete škaredě. Tak se vezme tady tenhle spodní a utáhne se to a vytáhne. Tak a my to celé rozpáráme. Rozpáráme to až sem, protože se nám vysekla gumička. Tak. A teď máme z toho jakože prstínek. Vezmeme si růžky. Nastřihneme. Mám to na husové. No, a on blíže je to bývalo určitě na deset. Jedeš tady od křižovatky, jo? Je po levé je evangelický kostel, je park naší pošty a na pravé straně je červená škola. Jdeš ulicu dál, je Husová ulice, tam je střední odborná škola a zezadu je zvíř. A mám to z druhé strany. Taky ne. No, co to je spojené? To je se budově zezadu a... Ale ta budova, ta první budova, tu
to jest wszystkie rewolucznie bywa. Kapička? Tak, a teď to dáme z druhé strany. Tam je jedno. Tvrdé, že? A je knihovna. Král? A máme Oczywiście to jest odpowiedź, ale para. To jest kostel katolicki. To jest kostel ewangelicki. na zakončení potřebujeme jednu gumičku. Na zakončení potřebujeme jednu gumičku. Tak, vezmeme třeba růžovou, To se prodává. navolíkneme to na háček. Jo. 200. Jo, za pana písku. No, ta se prodává. Takže to bylo odborné učiliště a to se byla odborná škola. To nebylo, to byly dvě školy. Potom to spojili do jedné, ale teď už nemají jasno. Oni žáci to utávají pryč. To udělali kdysi Spojíme to bylo už a máme